Samir ujel na Clash of the Stars tiskovce. OK. Následně jsem k tomu točil ještě video, jakým pohledem to vidím, co se děje a že tam nejspíš probíhá i trestní oznámení a tak dále. A zároveň k tomu Lesy vydal prohlášení, že Clash prostě nesouhlasí s názorama Simira a tak dále a tak dále. Sice nikdo neudělal nic pro to, aby ho zastavili, ale dobrý, nesouhlasí s tím, já to chápu. A že se zápas ruší. Samir vydal svý prohlášení. Chtěl bych se tady veřejně omluvit LGBT komunitě a ujasnit věci na pravou míru, že s tím žádný problém nemám a respektuju každého člověka, který si chce žít život podle sebe, protože na to... Tak by to asi mělo být, no. To má právo, ať má jakou orientaci, jakou má. Žijeme ve svobodné zemi a každý na to má právo. Dále bych se chtěl určitě omluvit Clashi a sponzorům a říct jenom a slíbit, že žádný takový výrok už v životě neudělám, byl to... No, problém je, že jako shots fired, piu, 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 už se stalo. Ale dobrý. První a poslední selhání, který jste mohli vidět. Tak první to rozhodně nebylo selhání a poslední, tak tomu taky nevěřím. A je mi to líto a upřímně se za to omlouvám. Bohužel jsem byl nahypovaný a hodně ve stresu před tiskovkou, tak jsem se posilnil poprvé v životě. Dobře, jasně, poprvé v životě. Kratomem a taky pár drinkama a udělalo to, co to udělalo, protože... Já teda jako nechci nic říkat, ale kratom nemá tyhle ty účinky. V malé dávce má kratom stimulující účinky, které jsou podobné účinkům. Jo? Uhlí nebo perníku. Uživatel zpravidla pociťuje zvýšený nárůst energie a euforie. Z toho důvodu bývá kratom oblíbený zejména u studentů střední školy. No a pak vysoká dávka kratomu má sedativní účinky srovnatelné s použitím dalších návykových látek. Tak ti jako nevím, no, ale jo, tak byl si nahypovaný dobře. Protože pro člověka, jako jsem já, co jenom trénuje, nikam se nechodí bavit, tak to prostě udělalo tohleto. Já ti nevím, ale trošku ti to nevěřím. Trošku ti to nevěřím, protože od začátku, už jenom proto, že v Clashi od začátku vystupuješ jako ta kontroverzní osoba, náhrada za Tadeáše Veselého. Je mi to upřímně líto, myslel jsem si, že to bude sranda, nebyla to sranda, ráno jsem se na to díval. Fakt jsi myslel, že to bude sranda? Jako really? Fakt jsi myslel, že když někomu slibíš, že ho ďobneš nebo ho piu piu ukončíš, že to bude legra? OK. A bylo mi to upřímně fakt jako hodně líto. Dál bych se chtěl omluvit všem komunitám, které se to dotklo. Určitě jsem to nemyslel vážně. A tak ono je samozřejmě ze Samirové strany mnohem lepší se omluvit, než procházet trestním oznámením a pak už je ti to omlouvání tak trošku napitel. Každopádně leze to z něho jak schlupaté deky, já mu to fakt jako úplně nežeru. Já jsem bezproblémový kluk, nikdy jsem žádný problém ani s policií neměl. A násilí patří rozhodně do klece a chtěl bych jenom říct kočko klukům, že ten zápas chci stát, o něj mám zájem a vy o něj taky máte zájem. Můžu vám slíbit, že nic podobného už se nebude opakovat a chtěl bych ten zápas doručit a ukázat lidem fakt krásný zápas, protože ty lidi to chtějí vidět a nechci, aby vám někdo ubližoval a tedy a tedy. Mhm, jasně, jasně. S tvojí silovou převahou, s tréninkama, se vším proti třem borcům, kteří v životě nedělali nic jiného, než že prostě blbli. Určitě. Je to pouze na mě, na vás a na našem zápasu. Takže, výhruška nedobrovolným stykem. Výhruška poděbáním rybičkou. Výhruška piu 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 umístěním olova do těla. Výhruška škrtáním sirek v baru. Nadávání do psů, do toho, že nejsou lidi, to všechno měla být sranda. OK, OK. Tak to jsem asi buď to z jiné planety, anebo tadyhle Samir byl najetej úplně něčím jiným než kratomem, anebo na něho ten kratom v kombinaci s alkoholem zafungoval úplně jinak, než by měl. Dobrá rada do budoucna, nechoď nakropenej na tiskovky, a ať se pak nemusíš zbytečně omlouvat jak nějaký šašek a řešit to, víš, jako já jsem nechtěl, to samo to je, a možná, že tohle to byla furt lepší omluva, než jako když si vykouzl Checkloud,
Přesto všechno, já to Samirovi nějak nebaštím a stejně si myslím, že ten cringe je, jako byl proto vzatej do kleše. Ten cringe tam prostě bude. Jo? Ty přestřely tam budou. Ale já jsem za nějaký přestřely, přece jenom ten trash talk patří k tomu kleši a patří tam takový to egování, jo? To tam prostě patří. Ale ne v téhleté míře. Jinak pokud slyšíte nějaký rachot, tak sorry, 3D tiskárna jede naplno, jo. Nepatří tam jako extrémní výhrušky a tak dále. Já jsem to říkal už v předchozím videu. Tadeáš Veselý je sice ultra bahínko, ale pořád se to vztahovalo jenom k němu a k jeho soupeři. Lidi kolem to nějakým způsobem nespláchlo. Lidi kolem to jenom vytočilo, to, jaký Tadeáš je. Ale vztahovalo se to jenom k němu a k jeho soupeři. Tady Samir do toho vzal celou, sakum pikum celou komunitu. Ok, já budu nestranej. Já teďkom budu dělat, že jsem prostě v pohodě, strejda hodňák Godwin a řeknu to takhle. Rád bych to Samirovi věřil. Rád bych to Samirovi věřil. Nebýt jedné věci. A to, že část jeho komunity, velká část jeho komunity mu psala, máš pravdu, tak je to správně. Protože o tomhle se tady Samir vůbec nezmínil, že by řekl, hele, a lidi, kteří si myslíte, že mám pravdu, nebo že jsem měl pravdu, že jsem se vyjádřil správně, tak neblázněte. Buďte normální. Každý má právo na pohodový, klidný život. Ať je ten člověk jakýkoliv. Ať je postižený. Ať je mentálně postižený. Fyzicky postižený. Ať má jakoukoliv orientaci. Ať má jakoukoliv barvu kůže. Ať má jakýkoliv vyznání. Každý člověk má právo na normální, pohodový život. OK? Toto měla být jediná message Samira. Ale to, že mu fakt psali, a bylo to i na přímo na té tiskovce, že on tam hulákal, že to a to a vy nemáte právo a tamto a najednou někde z publika, prostě máš pravdu, jo? Já, jako, hele, kdyby jsme byli v době, řekněme, 40 let zpátky, 30 let zpátky, OK, dobrý, ani tehdy to nebylo tak zlý, si myslím, jo? Nevím, co si o tom myslet. Na jedné straně jako jasně, hele, Samir bude v pohodě, bude dobrý, na druhé straně ne, nebude. Nevěřím mu. Ale byl bych rád, kdyby byl v pohodě, protože on jako takhle z odpohledu nepůsobí jako nějaký nesympatický typek, jo, počkej, šup. On jako Samir takhle vypadá jako normální kluk, jo, úplně normální, pohodovej kluk. O kterým si neřekneš, že od pohledu prostě úplnej pí čmaus třeba, jo? Si řekneš, že je v pohodě týpek, se kterým si podám ruku, půjdu s ním na kafe. A fakt jako, mě osobně třeba to jeho jednání vyvedlo obrovsky z míry a obrovsky z míry mě vyvedlo to, že nikdo k tomu tam nic neřekl. Všichni seděli, čuměli a culili se. Bodyguardi, lesy, speaker, dobrý, to neřeším, speaker je speaker, jo, i ta fighterka vedle něho, protože ta druhá fighterka, koho si potom okřikla, protože ty máš právo, i když tam sedíš, ne že musíš, ale máš právo se vyjádřit, máš říct, tohle už nedělej, kámo, to je přes čáru, nech to, anebo ti jednu trefím, chápeš, jo, furt jste na tiskovce a furt, toto by bylo takový dobrý ukončení cringe, prostě Bejra tam vyvedli za nějakou úplnou šaškárnu s klobásama, fakt ho vyvedli, normálně šu a hned potom ještě Jíra vyhrožoval nějakému divákovi, že to mohlo být naposledy, co byl na kleši, rozumíme si, a Samira tady nechají dokončit takovejhle sáhodlouhej projev, jako OK, bylo to přes dvě minuty, co tam vyřvával jak urvanej, plus potom další projevy. Neříkám nic, každýho věc, ale kdyby se něco stalo počas toho Samirovýho projevu, cokoliv, tak potom na druhý den Lesy nemusel vydávat prohlášení, jak se názor Clash of the Stars nezhoduje s názorem Samira. A další den by Samir nemusel vydávat prohlášení, jak ho to hrozně mrzí a jak se nechtěl nikoho dotknout. Chápeme se. No nic, přijďte za náma live na Twitch, dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, čekněte mi kofí a hlavně to nejdůležitější, sdělte mi svůj názor do komentářů. A se s tímhle tím s váma loučím, používejte hlavu, nebuďte zbytečně agresivní, snažte se žít tak, abys žil a nechal žít.
a všecko bude v pohodě. Zatím čau.